Takže ahoj, já vás vítám u dalšího mého videa. Toto video bude pravda nebo úkol 2. Tak, teďka už vám chci říct, že jsem splnila úkol. Protože jak si můžete všimnout, tak to mám oblečený nároby. Tady vidíte i lístek. A i kraťase jsem si oblekla kvůli vám nároby. Představ si, že jsi vyhrála Oscara za jakoukoliv roli. Za jakou roli by to podle tebe bylo? Bylo by to za lenost. Možná ve zpěvu, ale možná s tancem. Dej si knížku na hlavu a choď s ní 10 sekund. Kdyby ses mohla setkat s nějakou slavnou osobou, s kým by to bylo? Já ještě nějak zpěváky, herce, já nevím, nalezl si. Vezmu z youtubera, protože já se dívám strašně na youtubery, tak bych se chtěla potkat s Carrie Kristen, Andy Kokona. Vypij skleničku slané vody. My vždycky, když nás bolí v krku, tak my dáme teplou, slanou vodu, to jenom vyklochtáváme. Je to pěkně hnusný. Já zkusím, jak jdu pomalu pít. Co se ti líbilo na prázdninách, nejlepší zážitek? Co se ti naopak nelíbilo a co tě mrzelo? Že nebyla škola? Prostě můžu stát tak v 9 s bratrancema a se strejdou, jejich taťkou. Jsem jela na Radhošť, jako bylo to tam celkem zábavný. Jeli jsme potom na horských koloběžkách 5 kilometrů, tak naštvalo mě to, že mě taťka budí někdy o prázdninách. Ale jako takhle Nikča za to nemůže, že nedojela Nikča, ale Nikča za to právě nemůže. Že ona má prostě práci a jí vlastně nepustili z práce k nám jako pryč na dovolenou. Prostě jí nedali dovolenou. Že to tak rychle utíká, že jsem ztratila mobil a nemohla jsem natáčet a všeobecně mobil, prostě mobil je můj miláček. Jako pantomimu mám ukázat oblíbený sport, oblíbenou činnost. První 3 věci, které ráno uděláš. Otevřu oči, probudím se, odkryju peřinu. Nasnějdám se, vyčistím si zuby a obleču se. Přendej lentilky z jednoho talíře do druhého pomocí brčka. Takže 10 z 11. Pokus se udělat roznožku. Rozhlédni se kolem sebe a to, co uvidíš první, tomu dej prostě. Vidíte tady u těch kamen? Je to stěnu. To by bylo asi z dnešního videa všechno. Já doufám, že se vám líbilo. Nezapomeňte like, nějaký pěkný komentář na potěšení a odběr. Prostě nemůžu říct ahoj. Ahoj. Ahoj, koťátka. Dobrý. Prostě ahoj, baby. Ahoj. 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 Ahoj.